Hej, to je druhý video v Cholesovice. Moje miláček cestovatelnic. Jsme tady úplně vrtnic na Cholesovice. Koukej, jaký starý barák. Jaký dobrá ambient, energia. A tam máme Karlíně na sadu. A tady máme výborné market. Jako tady musíte koupit segno, musíte koupit polnostičky, musíte koupit vibrátor, možná nový kalhoty, ale nevíme cena, ale to vypadá dobře. Ale koukej, jaký barák, starý barák, myslíme, to bylo průmyslová místo. Musíte studovat, tam A máme... napsat do komentářů. No, Co ano. si myslíte, že to je? Co myslíte, to bylo jako možná 50 let zpátky? A tam máme dětka 78, je výborné divadlo, cirkus, La Putica. Tak hej, miláček cestovatelnic, na příští video bude v Reku a já budu ukázat ostrov Vrtnic, Karlíně a Cholesovice. A dej like a moc děkuji moje výborné kamarád Antoni Sus, protože to je svůj nápad a milujeme Antoni Sus. A koukej, jaký hezký nebe. Bude prší, ahoj!